říká policie. Dobrý den, já chci jenom nahlásit, že tady před u Makra na Černém mostě před benzínkou čerpací stanicí normálně Makro. Sedí nějaký feťák na silnici, prostě já nejde s ním nic dělat. Prostě uprostřed silnice sedí tady. Ano, předám. Ztratil včera doklady, takže ambasáda mu vydala potvrzení, že je má ztracené. A dneska už měl odletět zpátky do Finska. No bohužel to dopadlo, jak to dopadlo. Byla provedena u něho i dechová zkouška. Výsledek 2,9 a dotyčného povezou na záchytku na Bulovku. Už si to zjišťovali, místo tam volné je.